Is there any chance to get rid of eczema with Zinzino product? Je tady šance zbavit se eczému, když budeme používat Zinzino produkty? Yes, we've seen hundreds of cases where balance oil has basically allowed people to become normal or what seems to be normal. Eczema has a strong inflammatory component, and if we can stop the inflammatory process, then the condition it always improves. Viděli jsme stovky případů u stovky eczematiků, kde tím, že eczém je spojený se záněty, jsou to přehnané zánětlivé reakce, které jsou vidět na kůži, tak pokud je s balance oilem a zdravotním protokolem, tak pokud zredukujeme, tak tihle lidé jsou schopni se vrátit úplně do normálu, pokud teda to můžeme nazvat normálem, ale vrátit se zpátky. Takže s tím jsou dobré zkušenosti.